Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o návštěvě ukrajinského prezidenta, pohled do minulosti na deficity státního rozpočtu a na kompenzace v době covidu, což je docela důležité a aktuální téma, uvidíte. Pokud jde o ochranu spotřebitele, tak to bude poradenství pro ty, kteří jedou na dovolenou. A u politické hyperkorektnosti to tentokrát bude o hygieně. Máte se na co těšit. Aktuality z minulého týdne nemohou začít ničím jiným než návštěvou ukrajinského prezidenta Zelenského v České republice. A já zase nabídnu jiný úhel pohledu. To, jak ta návštěva probíhala, tak to jste viděli v přímém přenose ve všech médiích, na všech serverech. Mě tam zaujaly v zásadě dva momenty. První je dotaz redaktora České televize Andrase Papadopulose, který vzbudil určité vášně. A já jsem moc nepochopil, proč, protože mám pocit, že novináři jsou od toho, aby se na tiskových konferencích ptali třeba i na nepříjemné věci. A ne, aby jako pokonkovali ve smyslu, a jak se vám tady líbí, a co máte v plánu, a dal jste si české pivo, a tak dále. Mě to zaujalo proto, že i přesto, že to byl redaktor České televize, a já přečtu ten dotaz za chvilku, tak se spustilo docela takové peklo, zejména zase klasicky na Twitteru. A ve mně to vyvolalo dotaz, co by se asi dělo, kdyby takovou otázku položil třeba redaktor CNN Prima News. Tak to by bylo ještě násobně, násobně horší. Ale já vůbec nerozumím, kam to vlastně směřuje, že už se člověk nemůže v zásadě ani zeptat. Tak považte. Totiž on, ten pan reaktor Papadopoulos to dal i k sobě na Twitter tu otázku, takže tady si můžeme autenticky přečíst. Tak, nejprve něco kolem Bulharska, toto vynechám, ať jdeme přímo k jádru věci. A zároveň ještě dovolte osobní otázku. Od začátku plnohodnotné invaze Ruska na Ukrajinu jsem se na východě Ukrajiny pohyboval několik měsíců a vyplývá z toho jeden dotaz. Jo, on navíc totiž na té Ukrajině se pohyboval, takže on autenticky zná to prostředí. Takže to tomu dotazu ještě vdávalo, řekněme, vážnosti. I přesto ho to neuchránilo před tím shitstormem, který, který spustil. Vy jste dnes v Česku a my máme tady v naší zemi historickou zkušenost po roce 45. Říká se tomu nekontrolovaný násilný odsun Němců. To byly desítky tisíc lidí, kteří žili na území nepřítele. Hovořili jazykem nepřítele, ale velmi často nepřáteli nebyli. A já se chci zeptat, jak vy a vláda, která vám podléhá, zajistí, že se tento odsud Odsun nebude opakovat na v budoucnosti o osvobozeném Krymu a Donbasu. Mám na mysli ty obyvatelé Ukrajiny, kteří sice možná hovoří rusky, ale chtějí to, čemu se říká ruský mír. Mám pocit, že to spíš to mělo být, a nechtějí to, čemu se říká ruský mír. To je nepodstatný. Tak takhle zněl ten dotaz, asi jste ho viděli i, i v televizi, a vzbudil spoustu negativních reakcí, že to bylo nevhodné a podobně. Za mě... Nikoliv. Myslím si, že to byl legitimní legitimní dotaz. Mě to zaujalo z toho, kam se vůbec ta debata posouvá. Jo? Druhý moment je, to jsem nemohl nezaznamenat, článek na Fóru 24, ohlušující Ticho Babišova, ano, jako by tady Zelenský vůbec nebyl. Vidíte tady odkaz na ten článek. No a v tom komentáři Jenny Novak tam se vlastně popisuje, co všechno jednotlivý Politici, ano, tweetovali v tom období, kdy tady byl ukrajinský prezident, takže tam vidíte, co napsal Andrej Babiš, Alena Schillerová, Karel Havlíček a tak dále, včetně mě. Já jsem dokonce dostal, vidíte, pochvalu, že snad jako jediný ze známějších tváří, ano, si všiml, že tady vůbec nějaký ukrajinský prezident byl. Tweet věnoval otázce redaktora ČT, protože já jsem se tomu, co jsem vám před chvilkou řekl, věnoval už na Twitteru. No tak a tak dále, tam on tam pak popisuje další politiky, no to je prostě šílený, takže vy dokonce už dneska na jedné straně se v zásadě budou cenzurovat otázky nebo se budou posílat dopředu a na straně druhé musíte povinně dát několik tweetů o návštěvě ukrajinského prezidenta, aby novináři z Fóru 24 byli spokojeni. Jo, to je prostě, rozumíte, to už to už jako nabírá opravdu takové ty totalitní maníry, tohle totalitní maníry. Je tady ukrajinský prezident a všichni povinně to budou komentovat. Pozitivně samozřejmě. Jo. To, že třeba náš Jaroslav Bžoch, který je náš expert na zahraniční politiku a stínový minister zahraničí, který pravidelně tweetoval, byl v televizi, vyjadřoval se k tomu, to samozřejmě oni v tom článku nezmiňují a vynechávají, ale mně to přijde úplně absurdní. Takže já jsem si z té návštěvy vybral tyhle ty dva body, aby jsme to dali trochu do jiného kontextu. Tak a teď pokračuju v tom, co jsem slíbil i minule, to jsou takové ty pohledy do minulosti, protože před náma je tento týden debata o daňovém balíčku této vlády, kterému se budu věnovat příští týden, tak se pojďme podívat na některá čísla a to, s čím to souvisí. První je tady graf, který vidíte přezemě státní rozpočet a pohled do minulosti. A když se podíváte, tak v zásadě pozitivní saldo, to znamená přebytek rozpočtu, jsme zaznamenali za celou dobu čtyřikrát. Dvakrát za Kočárníka, jednou za Andreje Babiše, jednou za Aleny Šilerové. Jinak jsme neustále v mínuse. Když se podíváte, když vstoupilo hnutí ANO do vlády, tak ty schodky se snižovaly postupně až do toho přebytku. Potom vlastně to pokračovalo a ten obrovský schod, který tam vidíte mezi lety 2019 a 2020, tak je právě způsobeno covidem. To prostě jako za to nikdo nemohl. Protože když si vzpomenete na tu dobu, jak se všechno zavíralo po vzoru toho, jak fungovala západní Evropa, až třeba na výjimku na Švédsko, tak samozřejmě všichni chtěli to zavírání a ty omezení kompenzovat. Takže to je ten schodek. Když se pak podíváte, tak ta poslední červená čára už je rozpočet současný tohoto roku minus 200 miliard, Ta aktuální čísla jsou na konci června minus 215 miliard, takže ten plánovaný schodek 295 nebude dodržen. To jsem o tom přesvědčen, myslím si, že to bude minimálně 350, ale to je můj odhad. Takže vlastně k té konzolidaci, jak to slibovala tato vláda, tak vůbec nedochází. A to přitom jako by permanentně něco škrtá, chce zvyšovat daně a tak dále. Ale že by šáhla na ty výdaje státu to, to nikoliv. No, ale ty schodky, ty souvisí s kompenzací kolem covidu. No, a to je docela závažné téma. Proč? Protože současná koalice, bývalá opozice, permanentně kritizuje, že teďka vlastně řeší a celý ten balíček je kvůli tomu, aby konzolidovala eh, aby konzolidovala rozpočty veřejné, aby se zamezilo těm schodkům, které, což bylo nastartováno údajně v době covidu. Tak, a já jsem si tady pro vás připravil to, o čem já často mluvím v televizi. Že totiž to byla právě současná koalice, bývalá opozice, která navrhovala ty kompenzace. Delší pro více osob, pro více osob a vyšší ty kompenzace. Že na delší dobu víc osob, a na delší dobu víc osob a vyšší částky. A teďka najednou mají krátkou paměť. Takže já vám udělám tady takový sukus, takový výčet těch, těch, kompenzací a těch jejich pozměňovacích návrhů. A budu o tom mluvit i v poslanecké sněmovně. A je potřeba to připomínat, protože oni mají teďka krátkou paměť. Kdyby se tohle všechno přijalo, tak jsme o nějakých dalších 150 miliard více v mínusu, než to, co jste viděli před chvilkou v tom grafu. Takže jdeme na to. A vy mu to jenom, podívejte se, kolik toho je, to jsou jenom, to jsou jenom nápisy těch pozměňovacích návrhů. Jak, jak to mám zažlucené. Jo? To, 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 ne, to není úplně všechno. Takže já vám tady udělám z toho jenom takový výběr. Takže třeba, zběrněk Stanjura. Navýšení kompenzačního bonusu z 500 na 600 korun. Dopad navýšení do státního rozpočtu 3,2 miliardy. Zahrnout mezi příjemce kompenzačního bonusu i OSVČ s vedlejší činností. Marian Jurečka, podnikatele provozující výdělečnou činnost ve formě společnosti s ručením omezeným. To má rozšířit to, aby se to netýkalo jenom OSVČ, ale i podnikatelů provozující výdělečnou činnost v rámci SRO. Dál Marian Jurečka navrhuje do předlohy doplnit odklad termínu splatnosti DPH za daňové období roku 2020 o jeden rok. Takže posunout to o jeden rok. To by jenom tohle by znamenalo propad z příjmech státního rozpočtu za ten aktuální rok 150 miliard. Byť by se to dohnalo ten příští rok, ale otázka je, jak by, to, jak by to, bylo. Dál. Pro daňové období roku 2020 navrhuje zrušit povinnost zradit silniční daň. Vojtěch Munzar. Cílem předloženého pozměňovacího návrhu je rozšířit okruh osob, již dosáhnou na kompenzační bonus i na tzv. mikropodniky. Mikuláš Ferenčík. Cílem pozměňovacího návrhu je umožnit požádat o poskytnutí kompenzační bonus i osobám, které jsou jednatelé ve společnosti s ručením omezený. Zbiněk Staňura. Cílem předloženého pozměňovacího návrhu je navýšit bonusové částky v následujících bonusových obdobích tak, že v období od 1.5. do 8.6. bude dotčené osoby pobírat bonus ve výši 700 korun za každý kalendářní den a následně potom od 9.6. do 1.8. 900 korun. Další. Cílem předloženého pozměňovací návrhu je upravit výčet subjektů kompenzačního bonusu tak, aby se nově týkaly i OSVČ, které mají příjem ze zaměstnání do 10 000 korun. Mikuláš Ferenčik. Tady. Eh, uzavřené dohody byly účastní povinně. Účastní pojištění podle zákona o důchodovém pojištění byl poskytnut finanční příspěvek ve stejném bonusovém období, jako je stanoven pro OSVČ. Dál. U novely kompenzačního bonusu Věra Kovářová pozměňovací návrh rozšiřuje okruh členů rodiny pro účely tohoto zákona. Členy jedné rodiny se pro účely tohoto zákona rozumí příbuzný až do čtvrtého stupně. Osoby e, a tak dále. To rozumíte, já vůbec nevím, do čtvrtého stupně. Takže to se netýká jenom manžel, manželky, partnera, ale tak. Mikuláš Firenčík. Cílem pozměňovacího návrhu je poskytnout finanční podporu i zaměstnancům, kteří pracovali na tzv. dohodu mimo pracovní poměr. Výše kompenzačního bonusu se navrhuje nižší než u OSVČ a společníků SRO, a to 350 korun. Ale předtím to byla nula. Jdeme dál. Věra Kovářová, předkladatelé navrhují vyplacení jednorázového nenávratného příspěvku krajům ve výši 500 korun na obyvatele. Mimochodem, to je to, co teď, když oni navrhují změnu daně z nemovitosti, tak to těm krajům a obcím ne, nechtějí nechtí nechat. Jo, teď se jako teďka ty obce a kraje tlačí, takže možná se to změní a vláda ustoupí, ale zajímavé, že předtím, když byli v opozici, tak navrhovali peníze posílat obcím a krajům, že ti umějí lépe hospodařit a zajistit všechno, zatímco teď, když jsou ve vládě, tak naopak to stahují. Jo, je to jak dáně z nemovitosti, tak jsem se koukal, že to se týká i změně, změn loterijních zákonu, které mají být neprospěch. Ne, ne, neprospěch obcí. Tak, Marian Jurečka navrhuje se promítnutí placení povinných záloh na pojistné na zdravotní pojištění, důchodové pojištění a příspěvek na státní politiku zaměstnanosti u OSVČ za měsíce říjen 2020 až březen 2021. A takhle bych mohl pokračovat dál a dál. Je toho spoustu. Tohle to všechno navrhovala tehdejší opozice dnešní koalice. Ale permanentně oni budou vinit hnutí Ano, že těmi různými kompenzacemi a rozdáváním v úvozovkách peněz v době COVIDu zapříčinilo hnutí Ano ty schodky. Tak, že to netrápí jenom mě, důkazem je, že jsem objevil video, které vlastně to, co já se vám tady schrnu v těch pozměňovacích návrzích, tak vlastně schrnuje v těch výstupech mediálních jednotlivých tehdy opozičních politiků. Teď si to video pustíme, aby jsme si to připomněli v době, kdy teď budeme jednat o tom balíčku a uvidíte, že jako mantra bude. My ten balíček děláme proto, protože hnutí ano nás v době covidu zadlužilo. Ale jak tyhle pozměňovací návrhy, tak to video vám připomene, že tehdejší opozice, současná koalice nás těla zadlužit ještě mnohem víc. Pusme si to video. A v tu chvíli musí ta vláda říct, my vám to všechno budeme kompenzovat, protože to jinak jako nejde. Výzvu premiéru, premiérovi vlády České republiky Andrej Babišovi a všem dalším ministrům, kde budeme požadovat po vládě přípravu následujících bodů aby uhradila 100% nákladů podnikatelům a firmám. Proto se jako TOPKA snažíme už rok aby opatření byla doprovázená i adekvátním odškodněním a pomocí lidem. ...otázku nedostatečných nástrojů pro odškodňování, kompenzování... Ta podpora by měla být vyplácena velmi jednoduchým způsobem, odstraní se zbytečné papírování a bude to rychlá a účinná pomoc. A to je odpuštění odvodu živnostníkům, odpuštění odvodu malým firmám a odškodňovací zákon. ...peníze, které rozdávali a které se nakonec jako ukázaly jako neúplně funkční a způsobilo to deficit. Tak jste to slyšeli a byli tam zástupci opravdu všech vládních stran. Snad nezaznamenal snad mám piráty, ale i ti, jak jsem vám tady četl, měli ty, ty pozměňovací návrhy. To znamená, že oni nejen, že načetli ty pozměňovací návrhy, oni to velmi agilně hájili na tiskových konferencích ve, ve svých výstupech a podobně. A na konci se mi tam hrozně líbilo ten střih a aktuální stanovisko už dneska premiéra Petra Fialy, který říkal, že ty kompenzace nebyly efektivní. A to prosím považte, že to byly kompenzace, které navrhovala vláda, kde my jsme odmítli ty často nafouklé kompenzace z dílny opozičních subjektů, které to tam prostě hrnuli jakoby pod palbou, protože neměli, neměli Žádnou odpovědnost. Najednou jsou ve vládě a najednou se rozhazovalo. Byť oni chtěli dávat ještě víc. Takže tohle je potřeba si neustále připomínat. A my jdeme dál. Já jsem vám slíbil ještě jednou návrat k boji, k boji s dezinformacemi a k článku na Aktuálně. CZ. Vrátím se k němu i příště, protože dneska to mám jenom stručně, protože už jsem dlouho zabral tím kompenzačním, těmi kompenzacemi v době covidu. He, tady v tom článku, jak jsem vám už říkal minule, mě zaujalo, tam jsou takové ty příběhy těch lidí, kteří propadli, propadli dezinformacím, agresivním řetězovým e-mailům. Já vám tady něco přečtu, kde to právě ukazuje, na to, že dochází k nějakým mezegeneračním sporům, že ty děti nerozumí těm rodičům, kteří si přečetli něco na mailu, věří něčemu, co není pravda a podobně. Eh, nevím už, kým rodiče jsou a vlastně se to bojím zjišťovat. Schrnul svou zkušenost podnikatel Jaroslav. Studentka Jana doplnila. Trápí mě, že nám agresivní řetězové e-maily rozeštvaly rodinu. Učitelka Pavlína. Byla jsem státy v šoku, úplně se změnil. 30letý Martin. kvůli lidem, kteří vydělávají na dezinformacích, jsem přišel o vztah se svou matkou a tak dále. Tamto takhle v tom článku já se mu budu věnovat detailněji v příštích dílech. No, je, určitě je, je pravda, že ty řetězové maily některé opravdu šíří nesmysly a jsou lidé, kteří tomu věří. To zcela nepochybně. Zároveň ovšem, mám takový pocit, že podobné články. To ale staví a vlastně paušálně tím odsuzují v zásadě kohokoliv, kdo má jiný úhel pohledu a jiný narrativ, než který hájí současná vláda. A to v různých oblastech. Od covidu počínaje přes ten konflikt a válku na Ukrajině, přes já nevím, pohled na ekonomické problémy, energetickou krizi, Evropskou unii, Green Deal a podobně. A kdokoliv má jiný názor, tak dostane paušálně, paušálně dostane tu nálepku, že šíří dezinformace nebo že věří dezinformacím. A samozřejmě jsou v tom i ti lidé, kteří skutečně propadnou těm skutečným nesmyslům, dezinformacím o tom, že země koule je plochá, nebo že to není kulatá, prostě úplný nesmysl, nebo že nám klokota chip od Microsoftu v rámci očkování a takový ty úplný blbosti. Ne. To je pravda, ale to já jsem říkal už na té konferenci, to je promile možná jednotky procent lidí, kteří vždycky budou věřit nějakým jako nesmyslům, ale do toho nemůžete zapojit celou tu společnost, Teda prostě se kriticky dívá na některé kroky této vlády, kriticky se dívá na tom, jak Evropská unie řeší migrační krizi, kriticky se dívá, jak Evropa e, obecně řeší tu zelenou politiku a jak si podtrhujeme nohy. A z toho vůbec nevyplývá, že bychom byli proruští, že bychom byli nějaký trolové, že bychom šířili dezinformace. Jo? Takže všichni ti, co říkají kritické myšlení, tak najednou jim to kritické myšlení vadí. Takže mě na tomhle tom vadí to, že z těch skutečných případů lidí, kteří věří úplným pitomostem, se to zgeneralizuje a že v zásadě se to vlastně, když tam pak tam podíváte, a to jsem o tom jsem mluvil minule, že se ty dezinformace týkají určitých oblastí, které se neustále opakují, jako je například právě vztah Evropské unii, odmítavý postoj ke Spojeným státům, negativní postoj k Ukrajině, negativní přístup k tzv. demokratické části tuzemské politické scény. Takže tam najednou vlastně vidíte, že oni nějakých těch konkrétních případech těch lidí, kteří propadli těm řetězovým mailům, vlastně to staví, že kdo má všechny ty negativní věci k těm věcem, které já jsem teďka vyjmenoval a má k tomu nějaký negativní svůj vztah, tak už v zásadě je zprostý podezřelý, že se na něj dívá jako, že šíří, ty dezinformace nebo jim věří. Poslední věc k tomu, tady mám takový hezký obrázek, typy zkreslení těch informací, aby jsme se v tom vyznali. Takže, už jsem to začal minule, misinformace, to je chybná informace, což je jako omyl. Dezinformace je chybná informace zveřejněná za účelem někoho poškodit nebo obelhat, takže to je jakoby záměrně šířená lež. A pak je mal informace, to je novinka teďka, pravdivá informace zveřejněná za účelem někoho poškodit. Takže i pravdivá informace může někoho poškodit. To je vždycky o tom, že já jsem říkal, že ani tak není tak důležité, kdo co zveřejňuje, respektive, pardon, co zveřejňuje, ale kdo to zveřejňuje. Když to zveřejňujete na té správné straně, tak je mu odpuštěno téměř cokoliv a právě se to e, dá někam, že to je misinformace nebo něco takového. Když je to někdo, kdo je na té špatné straně, tak je to automaticky dezinformátor a někdo se s ním e, nebaví. Tak, my se k tomuhle k tomu v zásadě dneska ještě v těch dalších tématech vrátíme, uvidíte, ale teď jdeme na ochranu spotřebitele. A slibované poradenství pro dovolené. První téma zkrátka DCC, DCC, Dynamic Currency Conversion, to znamená Dynamická směna měny. Je to taková ta věc, která vám vyskočí u bankomatu, někdy i u terminálu, a vlastně vám to nabízí, že vám to v té chvíli dynamicky jakoby přepočte ten kurz na tu vaší měnu, to znamená na korunu, že jo? Jakoby, nebo na naší měnu, kterou, kterou používáme. Eh, ve směs je to vždycky nevýhodné, jo? takže odmítnout. Jo? DCC, DCC, prostě vždycky odmítnout, ať už na bankomatu nebo na terminálu. Tady máte k tomu takovou hezkou infografiku z Českého bankovní asociace. Já eh, jsem na to vlastně upozorňoval poprvé ve své knize, kterou jsem vydal před sedmi nebo dokonce osmi lety eh, a od té doby se to nezměnilo. Jo? Tak jak vidíte ty body. Eh, body. První platí pro bankomaty i platební terminály. S konverzí, to znamená, neznáme ten kurz, často je ale vyšší poplatky místní bance. Jo? Takže když to odkliknete, tak dojde k té konverzi té měny. Proto dynamická měna, dynamická směna. Třetí, bez konverze, to je to, že to odmítnete, vždy je použit aktuální kurz vaší domácí banky. Tak je to, to je výhodné. Takže zjednodušeně řečeno, DCC odmítnout. tečka, Konec. Náhrady za zkaženou dovolenou. Myslím si, že by vás to mohlo zajímat. Na koho se můžete obrátit. Když je nějaké spoždění, a aerolinka má nějaké spoždění nebo k něčemu, k něčemu došlo. Ztratili jste kufr, nevím, různé ty příběhy, které každý z nás zažíval. Tak vy se jednak můžete obrátit na Českou obchodní inspekci, na Čojku, která ty stížnosti spotřebitelů ale řeší jenom do té míry, že ona osloví toho prodejce, s kterým jste byli v kontaktu, leteckou společnost třeba, a snaží se udělat nějakou dohodu obou stran. Ale tam, když k té dohodě nedojde, tak tam ta role Čojky končí. Nicméně tady jsou i další možnosti, takže je tady například soukromá organizace Online Mediátor, která v červnu, takže to je aktuální, získala pro svou činnost povolení od ministerstva a průmyslu, a to jako teprve druhá v České republice, která se může angažovat v těch sporech a pomáhat spotřebitelům. Vedle toho to dělá ještě Združení českých spotřebitelů. Takže vy se můžete obrátit buď na Združení českých spotřebitelů nebo na online mediátora kteří vám pomohou s tím, abyste získali nějaké finanční prostředky nebo kompenzace za nějakou část zkažené dovolené. Takže určitě nad tím nemávnout rukou, protože si myslím, že čím víc spotřebitelů se ozve v momentě, kdy mají skutečně objektivní důvod, tak tím se podle mě i vlastně zlepšují do budoucna ty služby pro všechny, že si spousta těch poskytovatelů těch služeb nedovolí to, co si často dovolí k nám, jako k českým spotřebitelům, protože my na sobě necháme dříví štípat. Takže nezapomeňte DCC odmítnout a tady se obrátit na tyto dvě instituce a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V politické hyperkorektnosti jsem se minulé věnoval toaletám. To si určitě vzpomínáte. Teď na to navážu a mám tady vlastně téma hygiena kterou jsem našel během tohoto týdne. Takže se nám krásně nám to navazuje. Tak, první článek. Jedny kalhotky či slipy na celý týden. Trend, který má stále více příznivců. Zase samozřejmě z důvodu nějaké zelené politiky, aby se ty věci často nepraly, nevyhazovaly a tak dále. Což mi připomnělo, že dříve byly na těch kalhotkách napsané dny, že on, jako kdy si ty kalotky můžete vzít pondělí, úterý, středa, čtvrtek a tak dále a tak dále, tak by se to mohlo inovovat, inovovat, do podoby, že by tam mohly být měsíce. Leden, únor, březen, duben a vlastně tím bychom mohli jako moderně jít s tou dobou. Takže bychom měli 12 kalhotek na celý rok. Ti zelenější z nás, což je vtipné, že to říkám, zrovna, když si mám dneska jako tady zelený tričko, tak ty by to mohli dokonce mít i kvartálně a pak mít to toho dobrý pocit, jak bojují za záchranu naší planety. Druhý článek je z Forum24, dneska se zadařilo, už po druhého tady cituji, koupat a sprchovat se vůbec nemusíme, říká odbornice na hygienu. Jde jen o společenskou normu. Takže jednak si nebudeme denně přeblíkat Slipy nebo kalhotky, a pak se ani nebudeme sprchovat. A to všechno ve jménu dobrých, příznivých zítřků. Jak to dopadne, tak. A zároveň samozřejmě nebudeme používat auto, takže všichni budeme v hromadných dopravních prostředcích, takže to může být docela dobrodružná záležitost. Jo? Takže se máme na co těšit. No, a abych na to navázal, v zásadě je to podobné, podobné téma z hlediska právě těch. Toho zeleného, já bych řekl, šílenství, tak tady máte paní Verenu, která říká, že dítě je to nejhorší pro životní prostředí. Každé dítě, které se nenarodí, ušetří světu 50 tun CO2 ročně. Tak, já si myslím, že v jejím případě je to, abych tak nazval, win-win řešení. Paní nechce mít děti, nikdo ji nenutí. Takže ušetří planetu, bude šetřit jako planetu a zachrání. Ji a my ostatní budeme rádi, že se takovýhle člověk nemnoží, a nebude dál vychovávat svoje děti v této absurditě. Ona sama se narodila a žije si jako, do, jako do, do pohody, ale další děti už nechce. Já si myslím, že to krásně navazuje na to předchozí na to předchozí téma. Takže nebudeme si prát spodní prádlo, nebudeme se sprchovat a nebudeme mít děti. Já si myslím, že, že nás čekají krásné zítřky a my můžeme jít na dvojí metr. Tak a ve dvojí metru vás teďka překvapím, protože použiju tweet Tomáše Gut Jarkovského, což je takový, abych tak navázal na to předchozí téma, Takový liberální, zelený eh, politik, progresivistický. Eh, takže by mě nenapadlo, že bych s ním někdy souhlasil, ale aspoň já si na něm cením, že je eh, autentický. Že to má fakt jako padni komu padni. Že vlastně protipol dvojímu metru. Ale on na ten dvojí metr upozorňuje. V čem? Agrofert minulý týden zveřejnil, že má vyšší zisky, a pravičáci, kteří jinak bojují za ty firmy a za osvč a za všechny, tak se najednou mohli zbláznit. Jakoby vlastně vydělávat mohly jenom některé firmy, ty zpřízněné, a u některých, které jsou, jsou vlastně jakoby nepřátelské, což je Agrofert, tak tam je potřeba na to upozornit. Tak, a ten Tomáš Gut Jarkovský měl dobrý tweet. Speciální cena za dvojí metr, takže to tady nemůže chybět patří dneska všem, kdo kritizují Agrofert za to, že vydělává na vysokých cenách potravin a nedělají to samé s EPH a energiemi. Přesně tak, že energetické firmy mají rekordní zisk, který jsme zapadili my všichni včetně podnikatelů, který často zneužili, kteří zneužili té energetické krize, zvýšili si marze, podívejte se na rekordní zisk Česu. E, a těm to nevyčítáme, ale do Agrofertu se pustíme. jo? Takže tohle to za mě je krásný dvojí metr a upozornění na ten dvojí metr od člověka, s kterým jinak já bytostně nesouhlasím. Ale říkám, cením si toho, že on to má v tomhle tom padní komu padně a zase dalších 20 tweetů bude kritizovat třeba mě, hnutí ano, auta ve městě a tak dále a tak dále. A tady si toho cením. Jo? To je přesně krásně ten dvojí metr, na který on upozornil. No a pak mám tady pro vás připravené Vlastně dva takové dvojí metry ve vztahu k současným narrativům. První, že dříve, když se říkalo, že Romové zneužívali sociální a zneužívají sociální dávky, tak to byl nepřijatelný rasismus. Jo, A ten člověk byl rasista. Automaticky. Nikdo neskoumal, se zneužívali dávky, nezneužívali a tak dále. Aktuálně... Když někdo, zejména kdo má na profilu ukrajinskou vlaječku, řekne, že Romové zneužívají sociální dávky, tak už se jede to, že už se to mělo dávno řešit a že to skutečně je problém. A víte, co se změnilo? Je to po té potyčce mezi Romy a Ukrajinci. Najednou se ten narrativ jakoby změnil. Takže to, ta, ta sama věta, která předtím byla rasistická, tak teď je pravdivá. Jo tady vidíte. Jak, jakoby, jak, jsou ty, jak, jsou, ty, posuny jakoby patrné, měřitelné, jednoznačné. E, druhý, Pandora Papers. No, Pandora Papers, ne, nemůžu se k tomu tady nevrátit, právě protože tady byl ukrajinský prezident. Takže u Babiše to vadilo, objevilo se to pět dní před volbami a v zásadě to prohrálo hnutí ano volby. Jo, byla to zásadní věc. Jestli tam bylo 300 Čechů, x set e, dalších lidí nebo tisíc lidí, Tisíce lidí i z jiných zemí, ale zveřejnilo se to jenom u Andreje Babiše. Já jsem zatím teda žádná ta jiná jména z České republiky od té doby neslyšel. Najednou to vlastně téma není. Ale jak si se zapomíná, že i e, ukrajinský prezident Zelenský tam byl. Jo, A je v Pandora Papers. A naopak, když tohle to někdo dneska zdůrazní, e, tak se na něj sesype e, e, velká kritika a zloba. Jo, že se připomíná zrovna v této době. Ano, uznávám, že v kontextu toho, teď tady prioritní ta válka, její ukončení, Ukrajina byla napadnutá, on je prezident Ukrajiny. Rozumím tomu kontextu, že teďka jakoby na to upozorňovat není priorita. Na druhé straně je ale potřeba to vzít v potaz, že to tak je, že to takhle bylo. Že prostě v té Pandora Papers, byl i, i on, to znamená, že připomínat to přece nemůže vyvolávat jakoby negativní reakce. Nemůže, protože to je pravda. Takže tím se vlastně dostáváme k tomu, co jsem řekl na začátku, to je ta mal-informace, to znamená pravdivá informace zveřejněná za účelem někoho poškodit. Takže vlastně jakoby by to tady poškodilo, ale je to pravdivá informace, vidíte. Tak jednou se to tady hrne pod parou a po druhé se o tom vlastně mluvit nemůže. Tady jsem našel článek, když jsem z toho googloval 8.10.2021 s Zelenském Pandora Papers. Císař je nahý. On se dostal pod kritiku tehdy eh, novinářů a opozice. Tak uvidíme, jestli se k tomuhle tomu tématu eh, někdy vrátíme padni komu padni, až skončí válka na Ukrajině. A my máme před sebou poslední rubriku. Dnes mám pro vás komentář, který vlastně už neexistuje. Já jsem ho zachytil, mám tady print screen, vyvolal obrovské vášně, spoustu hádek a nakonec ho autorka stahla. Ale pro mě je to taková zajímavá sonda do toho, vlastně, co to bylo. Byla to dezinformace, byla to misinformace, anebo to byla malinformace, to byla pravda, která by ale teďka mohla někoho poškodit. O co jde? O text Markety Kutilové. Jinak, to i spolupracovnice české televize. Když si ji najdete o ní něco v životopise, tak je to opravdu velmi odvážná dáma, novinářka, publicistka, která začínala v lidových novinách, ale pracovala v Kongu, v Iránu, na Haiti, v Kambodži, v Ugandě, Rwandě, Tanzánii, Indonésii, Liberii, Jordánsku a spolu s Lenkou Klicperovou podnikli 11 cest do Sýrie a pětkrát do Iráku, jednou do Líbie a náhorního Karabachu. Dostali se mezi zahraniční bojovníky ISIS a jejich manželky. A prostě myslím si, že člověk, který procestoval svět a ví, o čem mluví a píše. No a ona napsala na Facebooku zprávu o tom, jak jela do Kijeva. Já vám ji tady přečtu. Uh, ona tu potom jednou ten text změnila, pak ho úplně odstranila pryč a pak zrušila celý svůj profil. A já jsem si dovolil položit otázku, proč. Jestli proto, že tam lhala, což mi k ní nesedí, vzhledem k tomu, jak jsem vám to tady popsal, nebo ta její informace byla zneužitá uh, lidmi, kteří spochybňují tu válku na Ukrajině, fajn, tak to ale, takhle se to mělo někam napsat, nebo měla třeba uh, ty ty komentáře začít mazat, anebo předtím varovat, něco tam dopsat a podobně. A nebo to prostě je jen nějaká informace, která se teďka do toho narrativu nehodila. Ale každopádně to není jen tak, že novinář s tímhle zázemím, s těmito zkušenostmi něco takového, co za chvilku přečtu, napíše, pak to vymaže, pak to změní, pak to vymaže, pak se celý úplně nechá zmizet na Facebooku. A já bych se jako nemohl ani ptát, proč se tak stalo a jaký k tomu byl důvod. Tak, Markéta Kutilová. Koupila jsem si jízdenku přes eh, Regiojet do Kyjeva dojel vlakem, zpět pak autem. Někteří moji kamarádi jedou na západ Ukrajiny na dovolenou i s dětmi. Tak zde se píšu pár svých postřehů z cesty. Vlaky jsou úplně plné, jedou ženy a děti navštívit příbuzné. Z polské přemýšle se pokračuje ukrajinským vlakem. Super moderní, čistý, super servis, jídlo, pití, čisté WC. Západ Ukrajiny, včetně Kyjeva, funguje normálně, jen v 10 večer se vše zavírá. Alkohol se prodává do 21. Obchody přetékají s božím, paliva dost, platitel ze skoro všude kartou ceny, což je mimochodem, když jsem teďka byl ve Varech, tak je čím dál víc míst, kde se u nás kartou platit nedá, jo? jenom v hotovosti. Tak taková poznámka. Což je podle mě dáno tím, jak se zrušilo EET, tak někteří jakoby přechází pouze na, to na cash only. Ceny o třetinu polovinu nižší než u nás. Kiev, Lvov a další města až po východ fungují normálně. Občas může být poplach, pokud chcete do krytu, jsou všude šipky, kam se jít schovat. Většinou je poplach nebo to bouchne, když ukrajinská protivzdušná obrana něco sestřelí. střelí. Zejména Kiev má dobrou PVO. Kiev je krásné moderní živoucí město, zase funguje Metro, bolt, shopping centra, restaurace, mekáče, prostě vše. Bohužel, čím víc na východ, tím větší nebezpečí. Tento týden dopadla ruská raketa na pizzerii ve městě eh, Kramatorsk a 13 mrtvých. Což tenhle ten odstavec, co jsem četl naposled, v nějaké té verzi, která také kolovala na internetu, musím říct, férově nebyl. Já tady čtu v té verzi, která je, jako je úplně plná, aby se zase Jindřich Šídlo nerozčiloval že se použil ten její text bez tohoto, z toho důležitého odstavce ohledně 13 mrtvých. Ale tady o, tenhle, o tohle nešlo. Šlo o ten princip, že ona celý ten text dala pryč. Pokud jedete autem, zkuste překročit hranice mimo víkend a v noci, protože oběma směry jsou dlouhé kolony na, na mnoho hodin čekání. Tak, tohle se to zaznělo a najednou to prostě zmizelo. A je legitimní se ptát, proč. Protože pokud je to lež, tak proč lhala, tak pak to dala samozřejmě pryč, já tomu nevěřím. Nebo to informace, kterou někdo jakoby zneužívá, dobře, ale tak informace se, se normálně zneužívají. Ale pokud je to pravda, tak proč to, proč to nenapsat. Každopádně to vyvolalo spoustu otázek, spoustu nenávisti, spoustu nadávek na Twitteru, jenom to, že si, jsem si třeba já dovolil jak si položit veřejně dotaz, proč to paní Kutilová eh, odstranila. Tak, tím bych se s vámi tímto vlastně už nekomentářem, který jakoby neexistuje, rozloučil. Opět připomenu, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, jak jsme teďka v praxi viděli. Eh, těším se s vámi opět příští týden na viděnou, naslyšenou a prožijte klidné letní teplé dny.